Chci tě poprosit, aby se to nějak očistilo, aby se mi mohlo vyloupnout to já, které je. Potom je tam druhý krok, abych měl sám podobné učení jako Ježíš. Až přijde po mě jeden třídy a přijde tam nějaký člověk, které v ním bude má. Protože on má přesně ty chladé ještě kolem sebe a všechny to okruje hrozně příjemný. Tak tohle je samozřejmě pravda, já se od něj nesmím nechat ublížit. A mám v pomoci obět, že je jedný nádor, že tam je něco zajímavé, něco krásné, což je v každém člověku, protože nás tam nás to přijde ublížit. Druhou poznámku už pro všechny, když je tak první možná pro nás pro všechny, že všichni jsme pro všechny, kdyby jste jedni kaštané. Vlastně mě na to fascinuje, že ta sama je viděna tak rozdílným způsobem. Ty farizeové vidí to, jak zřešil, vidí tuhle konkrétní ženu v tom, co všechno přerušilo, poušilo. A vyvolává to nich obrovskou agresi. Chtějí jí zabít, oni to prostě vyhrávají. A zdá se, že to není žádná předpůsob. Oni to prostě